sebou máme dřevoryt, který pochází z prvotisku, to je z knihy, která byla vytištěna dokonce už před rokem 1500, konkrétně v Mohuči v roce 1491. A ta kniha se jmenuje Hortus nebo Hortus Sanitatis. V překladu to znamená zahrada zdraví. A byla to vlastně taková příručka, která poskytovala v takovém lidovějším duchu základní informace o zdraví, o zdravotních problémech a případně o způsobech jejího léčení. Nám se při výzkumu, tom prvotním výzkumu, když jsme připravovali výstavu, podařilo objevit tento dřevoryt, dosud neznámý, a byli jsme velmi překvapeni, protože na tom stole u toho lazebníka, neboli mastičkáře, jsou položeny sekeromaty, pravěké sekeromaty. Je to vlastně poprvé, kdy ten dřevoryt je vystavován, ani archeologové netušili, že něco takového existuje, a možná je to vůbec nejstarší zobrazení pravěkých sekeromatů v knižní ilustraci. Tady ten dřevoryt nám znázorňuje ještě a ukazuje ještě jednu věc, a to je to, že ty sekeromaty, neboli hromové klíny, jak se jim tehdy říkalo, jeden z nich mám tady v ruce, tak se používaly v lidovém léčitelství, především u žen, které rodily, anebo se dávaly do dřevěných chalup za trámový jako ochrana před bleskem. Dřevoryt nám naznačuje, že použití bylo daleko širší, že samozřejmě tehdejší lazebníci jej namáčeli do nádob s vodou nebo s olejem a ten olej či vodu potom používali jako léčebné.